Sponzorem pořadu je CZNIC, správce domény CZ. Dobrý den. Promiňte. To je důležitá zpráva, na to musím odpovědět. Klíče jsou pod rohožkou. Vaše zpráva byla odeslána. Tak. Chytré hodinky bezdrátově spojené s mobilním telefonem nejsou zatím díky vysoké ceně a omezené funkčnosti takový hit, jak výrobci předpokládali. Nicméně wearables, neboli nositelná elektronika, má velkou budoucnost. Za první nositelnou elektroniku lze označit přenosné hudební přehrávače. Na rozdíl od prvních Walkmanů, ale dnešní MP3-ky můžete propojit pomocí Bluetooth s oblečením a ovládat je třeba prostřednictvím tlačítek na rukávu bundy. Stále populárnější jsou také speciální náramky s GPS, které sportovcům zaznamenávají informace o jejich tréninku a zároveň monitorují srdeční činnost, krevní tlak, teplotu či množství spálených kalorií. Hitem poslední doby jsou pak Google Glass, plnohodnotný počítač integrovaný do brýlí, které slouží jako displej. Zařízení se ovládá hlasem, je vybaveno kamerou, pohybovým senzorem a připojením k internetu. Kvůli obavám z narušení soukromí je však nošení Google Glass již dnes na řadě míst zakázáno, byť brýle ještě nejsou v prodeji. Nejslibnějším odvětvím nositelné elektroniky jsou zdravotní pomůcky. Už dnes existuje například kontaktní čočka pro diabetiky, která dokáže z lidských slz zjistit hladinu glukózy v krvi, nebo antikoncepční mikroimplantát ovládaný prostřednictvím Wi-Fi. Nositelná elektronika, například chytré hodinky, dokáží sledovat váš zdravotní stav a třeba i rovnou přivolat pomoc. Pane Zach, jste nebezpečně podchlazený. Jenom jsem si vytahoval jedno čerstvě orosený. Naschledanou. Čau. Sponzorem pořadu byl CZNIC, správce domény CZ a provozovatel služby Moje ID.